A já tak rád piju. Že jste podle ty vole. Ono tady mě fotí, vole. Litoval. Jak jsem byl v Olomouci. Litoval. Já to piju na ten Litoval, protože ten je takový nejlepší podle. No to ještě, já jsem vystoupil z Hlaváku v Olomouci. Takhle jednu. Ta byla taká flačná. Já sám ji litoval a mám si zařígal. Tak jo. Strašné bylo. No litoval to vůbec nechutná, proto nevím. Co je? Smížek. Na vole, na finčáku. Jsi rasistka. Ty jsi ten pseudohumanista. Takže jak se pije Budvar. Ani vole. Oh. To je za 500. Jsi šel to. Teď už asi nevezmeš skleničku, protože jedna se rozbila. To už poznají, víš že? Když jsem měl v kapse, tak to už poznají. Spadne, že? Zařekta. Ne, dobré, já mám první pivo, dobré. Dívej, já na to dokumentuji, zítra to bude všechno na Facebooku. Ty chuju, vole, vypni to tam. Čaja tu není, vole. Máš? Popiš nám to. Něžný pouzač pozornosti. V letě ukazujeme náš dekolt. Zářivý a hedvabý jemný. Ukaž dekolt. Ukaž ho. Kaj to máš? Můj dekolt je tady. No? Víš, že budeš to si nějakou zbraň, víš co, Colt? Čeho, co děláš? Pána mi svítí. Tak zkouším paměť, že jestli je plná nebo jaká je. Halogenem, vole. Dívej, ani čaja nemá takovou rezervačku jak my, Jo, čaj odešel, kure. Vole, s brekem, kurva, tam dozadu, pičo. A dostal jedno pivo za hodinu. A my tady co? Máme 6, 7, no. Hej, to, že ješ vinařice, tam podle mě kolem čajového stolu tam chodí 20 vole těch číšnic, vole. Druhé pivo máme, jde. Druhé, fakt? Už co na mě koukáš? Druhé pivo. Odzadu.